A nyní mám u mikrofonu nejlepšího hráče hostujícího družstva Petra Lince. Petře, jak bys zhodnotil dnešní utkání? No, nevím, jestli to byl zápas playdown s 26 gólama. Zhodnotí se těžko. Omlouvám se, nebudu asi hodně stručný, ale prostě nemůžeme dostat 15 branek v zápase playdown. Tak aspoň, co myslíš, že byla vaše největší chyba v dnešním utkání? Asi rozhodování na útoční polovině. No, darovali jsme hodně breaků soupeři a ty nekompromisně trestali. A vůbec jako obraná hra. Jako když člověk dostane, jako, nebo tým dostane 15 branek, tak toho moc do obrany asi dobrýho jako nepředved. No. Díky za zhodnocení a šťastnou cestu domů. Díky moc. A nyní mám vedle sebe trenéra hostujícího mužstva Martina Bociana. Martine, jak bys hodnotil dnešní utkání? V zápase není co hodnotit, no dneska nebyli ani na jedné straně obrany a my jsme udělali strašné množství chyb a soupeři jsme dovolili dát 15 gólů, což je nemyslitelný, takže to je jednoznačně jako naše selhání. Před sebou máte týden do dalšího utkání. Jak co myslíš, že by se dalo zlepšit do příštího týdne, aby se ty chyby neděly? Pokud to budu srovnávat s dnešním zápasem, tak skoro všechno. No. Hra dozadu, nasazení, bojovnost. Těžko říct, ta série je pořád 2-1, takže výsledek je takový, jaký je a pořád je to jenom jedna výhra, ale čeká nás jako velká práce, soupeř je zkušený, určitě to bude hodně na morálnost obou dvou stran, takže těžko říct, co zlepšit, ale ten dnešní zápas jsme toho dozadu moc nepředvedli a bohužel to odnesli naši gólmani oba dva. Díky za zhodnocení a šťastnou cestu domů. Díky.